Ahoj všichni, chtěla bych vám trochu povědět, co se týče češtiny, protože chtěla bych jakoby přečíst vám svůj motivační dopis, protože napsala jsem motivační dopis 5, protože už 5krát psala jsem něco takového. A teď chci přečíst vám, co si myslím podle toho, protože má učitelka řekla mi, že musím napsat takový kvalitní působivý text, ve kterém napíšu, proč chci studovat na univerzitě na oboru psychologie. Nevím proč, prostě chci taky přečíst vám. Můžete mi napsat svůj názor, co si myslíte vy. Ano, začneme. Мотивационный допис 5. Именно я Анастасия, а хотела бы студовать на вашей университете на обору психологии. То есть дулежитый цель про мне все стать добрым психологом. О детстве мам заем о межлицких стазих, доводы проблему, а их решении. Бегом несколько лет я сам скоумала психологические книги, працы в ЕЦУ, а теть мужу жить. Же психологія – то є дулежита част людського живота. Чим глубіє їсем в тето області, тим їсем щасніші. От того, же розумім тому, як годне доброго, а ужиточного може то дати людям. Пресвідчена їсем, же ваше університет мі да всіхні зналості, а праксе, со потребую. Скоумала їсем ті висладки, ктере дава ваше університет. Абсолвентка катедри психології зіскала Беннес Еверт в році 2019 по све дипломове праксе. Абсолвенті університети їсоу імплементовані в рамці університету, а то є про мені дулежите такі. Хотела бы се участвовать в будущности в области психологии, а быть соучастием того. Мой цель – это помогать людям с их душевными проблемами от самого начала медсестры. Вяжем же университет, профессором которого был Францишек Крейчи, мне в том поможет. Была и сам огромное дело Францишка Крейчи, который сам читала. Проте хочу почати свою цесту в області психології з того міста, де негде працював закладатель модерній чеської психології. Слибую вам єдно, буду се снажити бути свідомітим студентом, абих могла сполнити свою ціл. Тішимся на вашу відповідь. З поздравом, Анастасія. Рекну предам, же можу мати ніякі хибички такі. Протоже ще не можу писати завжди справно, а прото можу мати ніяке такове хиби, робити ніяке глупості, коли пишу ніякий таковий текст. Можете мені написати до коментажу, коли буду мати ніякі хиби. А таки можете мені написати свій назир, що се тиче мого мотивачного допису. Протоже розгладла сам, що можу обчас něco přečíst vám, protože každý z vás mi pomáhá dosáhnout mého cíle. Můžu říct předem, že jsem vděčná za každé vaše slova, za každou vašu pomoc a podobně. A teď chtěla bych vám povědět, co se týče toho, co vláda v Rusku mluví o Česku. Myslím si, že to je taková zajímavá téma про ніякого чеського чоловіка. А можу říct, že můj přítel včera poslal mi takový obrazek, ve kterém bylo napsáno státy, s kterými Rusko nemá kamarádství. Můžete porozumět tomu. Ano. A tam bylo napsáno Česko, Německo a dále. Můžu to tak nějak ukázat tady, když budu pamatovat to samozřejmě. A myslím si, že mezi Českem a Ruskem taková těžká situace. Vláda říká, že v Česku byly zlomlené památky. Ruské památky ještě od dob SSSR byly v Česku zlomlené.
Má babička mi řekla, že to je takový zvláštní okamžik, že to je historie a proč Češi tak dělají a podobně. Jedna má česká kamarádka poslala mi zajímavý článek, ve kterém šlo o to, že Rusové taky dělají něco takového špatného pro Česko. Můžu říct jedno, že neberu to jako vážně, protože každý stát má špatné lidé a dobré lidé. Můžu říct, zamiluju každého člověka, který dělá něco dobrého pro svět a pro svou budoucnost. Můžu říct, že nechci, aby mezi Ruskem a Českem byly nějaké obtížné situace, ale tak bude vždycky. Vždycky budeme mít nějaké takové hádky, budeme mít nějaké takové špatné situace. Prostě musíme to přijímat a jít dále. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.